je ono. Jedný player, který... Ahoj, já vás zdravím a dneska je tady den D. Clash of the Stars. Já mám tady svého černého koně, dá se říct, černého Petra. Mám tady Snakese a celá karta je velmi zajímavá. Jeden z mých dalších černých koní na kartě, doslova, je král Pablo. Tomu docela fandím a docela dost mu i věřím. A komu jsme ještě říkali? Kdo nás ještě? Jaký zápas nás zajímá? Tak samozřejmě malý Zmiozel. Ano, ano, ano. Který zápas jsme tak napůl vytvořili taky. Napůl? Ty vole, já si připisuju všechny zásluhy. Kde jsou ty procenta? A každopádně ještě se těšíme na Coker versus Elboy. Dvojka. To bude velmi zajímavý. A Kobra. Samozřejmě na Kobru. Tak ty vole, to bude čistá fantazia. A koho tam ještě máme? Datel. Počkej, ještě se podívám. S Kotlárem. Všichni fandíme Kotlárovi, doufám. Hele, hlava říká Datel, ale srdíčko bije pro Kotlára, takže já mu hodně věřím. Dolejdej Plzňakov, na tom každý narazí, ten frajer už vyzval Badra Harryho a já na ní vsadím všechno, co má. Tak, ještě abych vás o to neochudil. Ty vole, to jdu do p***tona. V klidu, nepřibližuj se, mám tady svýho svěřence. Může ti taky, může taky potrestat. Taky ti může odpálit čočku. Dobrý! Jdem na to, kurva. No, tak jsem vyhrál. Jdej záda. No, já jsem mu nezdravil. Čau. Člověče. Tady tenhle ten kluk na posledním kleši předvěd pořádný toho, čo? Tyjo, to je Cookies. No, čau Cookies. Čau chlape, jak se máš? Kdybyste nevěděli, to je od Modesta. Od Modesta, takže zdravím. Editor. Už nejsem jeho editor. Jdi do p***le, Modesto. To tak když o to přišel, o takovýhle editora, tak je to náš editor. Žerisko v ohni, ty vole, chlape, opatrně. Tak to bereme my pod Cookies, vole, tak to, my to jdem tady omrknout, já mám tady Snakese. Počkej, a co ty nějaký zápas, kdy? Jako do budoucna, takže je v plánu, do budoucna nějaký? Kluk s kamením, nebo kdo? To by byl ideál, to by byl ideál. To všichni samozřejmě chceme, takže. Bude to bitva nejenom prostě rivalů, kteří už 3 roky jsou v napětí. Ale bude to i bitva o Jižní Čechy a... O Jižní Čechy? Neblbni, kámo. To je docela velký rajon. A zároveň to bude i bitva, nepsaná bitva gymů. Z jakého seš gymu? Stonepaď Akademie České Budějovice. Neblbni, hezky. A kluk s kamením? Gladiator gym České Budějovice. Hezky chlape, ty vole. Takže takhle reprezentuješ správně, to je dobře. Ty vole, žumpa ze sudy. Ty krávo! To jdi do hajzlu. Ty vole, asi nikdy, ale v pohodě. Ty mě pozveš. V pohodě. Ty se neplatím na Hero. Platíš si? Jo. Brácho, tak ty jdeš, ty jsi asi další host, ale musíš nám říct nějakou špínu na Modesta. Tak jednu rychlou tejpu, jenom na levačku bych poprosil. Jo? Díky. Tak to si udělám prděl na Instagramu, že odpad jeden soupeř a že tak, máme tu žavou novinku, jeden ze soupeřů, neřekne vám, který vypadnul, ale ode místo něj. Vzal jsem tady ještě rychle jeden zápas. Kluci z Alpha Cutman týmu se tady o mě postarají víc než dobře. Borci, děkuju vám, vážím si toho. Jdem si pro to vítězství. A já myslím, že dneska bych mohl asi tady to vítězství urval. Kámo, já jsem víc nervózní než na KSV teď, bez prdele. Tak co, Snakese, kolikátý den vůbec? Takže, kolikátý? Čau, ahoj, čau, kolikátý den? Třetí den už tady. Jseš ready? Teď už jde třetí? No, tohle to už je třetí den pro mě na hotelu. Jo, třetí den? Já se ptám, kolikátý den jako zápas? Jo, po Pavlovi asi třetí, čtvrtý, jo? OK. Neboj se, bráško. Hele, odpad zápas. Ne. Jo? Fakt? Počkej, ústy. To myslíš, že by mi udělali jako tape jen tak? Já si myslím, že to by jo. Ne. Jdu s tím, s tou, satnat jdu. Tak to jo, tak to by ne. Ty tušta! Ty z***a! Tušta! Tušta! Nenávist. Zelený dolar, ale stejně chci do p***. Jsme tě naposled viděli na Clash of the Stars 5 na minulém turnaji. Jo, počkej, ještě to si uložím. Ještě jednou, prosím, kudlanku. To si pojďme přiznat, přátelé. No a mazlo se to, sorry, ještě jednou. Zpátky do Clash a s kým třeba?
Hele, můžete se mi těšit v lednu? Držím ti palce. A... Jo, hele. Jenom typujem vítěze, kdo vyhraje? Lolínek vyhraje, kurva! Tak já ten druhej. Pojď, Lolínek. Máme vždycky predikci. Tady jsme, Jozo, jasně. Jo, první kolo. První kolo, ty. Jozo, stopro. Ne, jsme, Jozo, vyhraje určitě. Máme zákulisní informace, že měl jenom dva tréninky. Boj, bráško, boj. Jdi po očích. Jo! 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 Ještě, že si mě tady borci zavolali, protože si ani nevěděli rady s reklamou. Naštěstí jsem trenér, muž mnoha talentů, takže vím jak na to. Dám ti to trochu šikmo. To je styl. Ani nepotřebuješ hodovat. Krása. Je to libový, kámo. Kratomvalok.cz Slivový kód TALK20. Hele, a kde je tvůj trenér jako... Kromě mě, samozřejmě. David a ty. Kdo je David? Hele, suspenzor máš? Mám. Dobrý, chrániče na zuby znáš? Mám. Top. Ty byl, sorry, ale říkám jediný rapper, který ho tady uznávám. Ty jsi obrácený guard? Mám i druhý. Tak, ty vole, tak v klidu, lehce, jedna, přední, zadní, lehce, uvolníme to, jo, jedna, raz, dva, to je hezky, dobrý, ne, vrať se zase zpátky do nor... Dobře, napal mi na tu hlavu, napal mi! Jo, chceš? Ne. Tak počkej, tak lehce do krytu, jo, jenom jako takhle kopnu, jo. Kopni víc, trošku. Dobrý, ty vole? Hej, dobrý, kámo, ale... Ty vole, já jsem cítil ten loket, kámo. Hop. Bum, bacha na to, přesně, kámo. No, tak hezký, dobrý, jedna. Has. Lepší, brada dole. Hop. Uvolni ruce, tak. To je ono. Jedna? Tak. Brichta, já jsem Brichta. No, takový čurák, no. Znáš KSV, tu organizaci? Říká ti to něco? Ne, no to má Martin, tam je Martin, ne? Já jsem tam taky omylem úplně, ale to... Tam je Faberová. Je to, no to nevím. To nevím, kdo je. Ty vole, teď to je největší organizace evropská. Jo, já tam zápasím omylem. Jo, jako a já jsem řekl, že jsi můj vzor. Jo, ale tam. Oni normálně hotový. Jsi dělal dobře, ale... Já jsem řekl Jiří Kára a ty, že ty vole, ty v trash talku, zas tam ten gáčo dělal prezidenta, ty vole, vysvětlil jsi mu to. Jo. David Dvořáček, kdo neví, už ví. Taky jdeš zápasit to. Ne, neboj, oni tě zatejpou za chvíli. To je frajer, ani neví, jak se jmenuje jeho svěřenec, no. Ty vole, taky nevím, jak se jmenuje ten. Ahoj, já taky nevím, jak se jmenuje Snakes, vole. Rozhodl na p***. A teď můžu jít taky na Cigo. Za Snakesem. Tady mám svýho kapitána. Hej, ty jsi mi mrdnul, kámo, a ty jsi mi zlomil malém ruku. Hej, jako ten low kick dáváš tak jako... To je high kick, že jo? Hele. Ale jak ty dáváš takovou ránu, že to cítím, že se kryju hlavu. Ty, kdybych si nekryl hlavu a dostal bych to na hlavu. Jseš mrtvej. No, ale to je pravda. Je, no. Takže tohle to je ta strast toho profesionálního oktagonu, že kámo, takovou ti tam prdne třikrát třeba za kolo. Jo. A najednou už prostě v píči, kámo, tak tomu se říká, kámo, ty jsi opravdu střelec, kámo. Dík.
Děkuju, chlapče. Papo, ty vole! Tak kdo myslíš, že by tady, že vyhraje? Hral papu, prtě. Jako, počkej, já mám tady mikrofon, tady musíš mluvit. Ukončí ho pusou, král Pavel hraje. Král Pavel, ho ukončí pusou. Tady jde to, tady každý moment rozhoduje, je to jako lodě. Ej, pojď, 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 Pavlo! Ty pojď, když to, on to chce. Furt pozoru, bráško, to je ono. Pokud, Jaj, Pavlo, jaj! Lepší pozici. Tak a teď. A teď by. Tak, obě nohy na něj. Jak to starou, dělej. Obě nohy na něj, Snakesy. Doplní ho mountu. Nevím, jestli víš, co to brácho znamená, ale doplní ho mountu. Ne, paka, to nemůže. Pojď na něj pořádně. Ne. Nedávej mu ty kolena, prosím tě. Pojď na něj, vles na něj. Vles na něj, tak a teď. Teď prosím tě. A teď vyndej tu ruku. Vyndej tu ruku. Aby, to je ono. Dělej. Ještě, bíj. Dělej, ještě ho zamrdej. Pokračuj. Ještě. Chceš nešet Snakesa? Tak prý nikoho netrpěl. Jdem na pivo. Pomínáš to tady? Jo. Tady je to věc, jak tady budu. No dále, je to ona. Jdám. To je ten frajer, jak ho hulil frajer? To
byl miniboss tohleto, miniboss. Ještě jeden miniboss a pak je hlavní. Ještě jeden miniboss a pak je hlavní záporák. Hele, všechno super. Druhá výhra, ale teď je f***i. Konec, kámo. Finish. Pojď, kámo. Hlavní boss. Tak máme tady final bosse a je to f***i. Upřímně, no. Hele, je vidět, jsou vidět, no, jsou vidět ty zkušenosti, co jsou rovně na straně Dolaryho. Perfektní pohyb na nohou. Výborný držení těla, jaj. Nech ho, ty š***e! Nech ho, k***a! Ne! Dobrý, jdu tam. Je na čase tohle utrpení zastavit. Línej nemakal v Tajsku, kámo, prohraje to. Pojď, zverej. Karlo to prozradil. Vám to říkal celou dobu, kámo. Jo, legenda. Tak, Clash of the Stars splnil naše očekávání. Filipe, máme tady vítěze dnešního duelu, Filipa Grznára. Jaký máš pocity? Jo, bylo to výborný, vynikající. Sice se to ještě nezažil, bylo to dobrý. Ale to naskočený koleno, jak jsi měl. Jo, ale to naskočený, ten naskočený armbar, myslíš? Jo. Ten byl dobrý. Naskočený throat choke. Velmi ceníme. Každopádně, já doufám, že Clash of the Stars splnil vaše očekávání a hlavně, že my jsme splnili vaše očekávání, že jste viděli, možná co jste nemuseli. Já děkuju Leovi za parádní přípravu, možná jsem trošku podcenil na zemi, což mi trenér trošičku jakože takně mi to uklece mi to dával vědět. To vyhrál. Děkuju ti Leo, vážím si to. Počkej, a co ty bomby na konci, co to bylo ještě? Jako každopádně Leo taky viděl ty tři ataky, ty tři kontrolované kopačky, co mi tam dělal, tak jsem ustál úplně bravurně, bych řekl, ve stylu Gina Kazami. Dal jsem to dobře, Goldfinger se nekonal, ale každopádně já jsem vyhrál a nikdo vás se neptá, jestli jste vyhrál o palec nebo o míň. Výhra je výhra. Každopádně já jsem to tam trošku roztočil, nevím, jestli jsi z toho všimnul, ale když tam byla trošku ta davová vřava, tak samozřejmě musel jsem se zastat našeho kolegy. Tak samozřejmě zakročil si, když tam Kroka šel do Davida Čonyho, což jsem zakročil i já, a bylo to raketa. Jako. Vypadá to, že to bude parádní zápas na příští kleško a moc se těším. A jenom jsem se chtěl zeptat, proč mě drbal furt teď ty vole na zádech. Asi nervozitě. Já nejsem tvůj Dalmatín. Každopádně. Každopádně s tímhle se loučíme, já vám děkuju. Ty vole, by nesejmul ještě mě, já vám děkuju a mějte se fajn. Děkuju vám za sledování, čau, ahoj.